Dámy a pánové, badmintonisté, máme za sebou konečně po rok a půl dlouhé pauze, snad po roční pauze, badmintonový turnaj singlu. Mám zde nakonec ne vítěze, ale ofumulpek, je to druhé místo, Radek Flauch, na tu vlakru, gratuluji tak druhému místu. Bylo to o jeden bodík za vítězem, Martinem Vaškem. Při Martinovi, no. A vy jste spolu dohráli poslední zápas? Jo. Takže kdyby si vyhrál, tak jsi vítěz turnaje. No vlastně. Co rozhodlo, že jsi nezvládl? Druhé místo je furt krásné, ale ten poslední zápas. No tak my spolu hrajeme třikrát týdně vlastně za Opavu, takže se známe. A první set jsem vyhrál 15-14, to bylo hodně těsné. A ten druhý set 15-11, no jako on v tom druhém setu hrál dost líp, padalo mu to. Prostě jak hraje, hraje výborně, takže prostě mu tam padlo všechno jako vždycky. A vyhrál zaslouženě to. Kondičně jsi zvládal, nebo byl jsi už ten šestý zápas takový unavenější? Kondičně to bylo v pohodě, akorát spíš mám problém se stylem hráčů. Někdo mi nesedne stylem a prostě dělal kličné chyby a pak ztrácí si body. No? Každopádně teda hra předvedená super. Předpokládám teda, že jsi hrál nějakou teďka dobu během prázdnin, že jsi neodložil raketu na hřebík a nevrátil se teďka v září, takže jsi trénoval. Po prázdninách jsem byl spíš tenis a hlavně ten vítěz jsem hrál. A co během našich nucené pauzy? Měli jste nějaký underground nebo jsi fakt nehrál? Jo, jako hrál jsem, cvičil jsem. Ve sportu se špatně žije. Tak... Je to tak, že naše se dropalo takhle. Tak jo, tak budu držet palce do příště a snad to teda Martina řízneme. Snad jo, no, protože jako poslouchat ty řeči hlavně od něho, to je to nejlepší, že? Skončil první, já druhý, to bude, takže to bude takové v Opavě, no. Od úterý začínám poslouchat to, že skončil první a druhý. Já to budu poslouchat taky a mě třeba trošku říznout a seknout a zhodit dřevínek. Tak jo, pane, na příště. Čau. Ahoj.